Jmenuji se Tomáš a přál bych si, aby taťka nepil alkohol. Vždycky začne křičet a pak strašně zuří. Hrozně se bojím, když mamku fackuje. Myslím si, že bude pít i mě ale nebije. Mamka křičí, když je taťka tahá za vlasy a kope do ní. Tačka jí pak vyhodí ven za dveře a zamkne. Mamka večer ťuká na dveře a pláče. Prosí mě, abych ji pustil dovnitř. Já bych ji pustil, ale bojím se, že by teďka křičel i na mě. Tak si zacpu pod dekou uši a snažím se spát. Kde můžu říct mamce, že jsem slyšel její ťukání. Asi by se na mě zlobila, že jsem jí neotevřel. Nevím, co mám dělat a chci, aby už to skončilo. Kamarádi ve škole to nevědí, stydím se za to. Chtěl bych být jako ostatní děti, jezdit na kole, hrát fotbal a těšit se do školy.